Kapitola sčítání 6+, plus, 5+, plus, odčítání 14-, minus 15-, minus, strana 3, cvičení 4. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. V září zameškal Marek ve škole 14 dní. V říjnu zameškal o 9 dní méně. Kolik dní zameškal Marek v měsíci říjnu? No, v každém případě musím říct, že Marek byl hodně nemocný, takže toho zameškal na začátku školního roku hodně. Takže jak to bylo v, zá jak to bylo v září? Tak, září, 14 dní, 10, 11, 12, 13, 14. Tak a vezmu si pravítko. Je, to je krátký, takže ho musíme trošku protáhnout. 14 dní a přímá čára až ke 14. Tak pravítko odložím a označím 14 a ještě do zápisu 14. V říjnu změním pastelku. Říjnu zameškal o 9 dní méně, takže o 9 méně. O jednu, tak to nebudu takhle dělat. Já to nejdříve vypočítám. Takže o 9 méně, to znamená o méně odčítat, o 9 méně odčítat 9. Takže příklad 14. Minus 9 rovná se kolik? Bez 4, bez 5, 5. Pět. Takže kde máme 5, 1, 2, 3, 4, 5? Takže se vrátím k červené pastelce. 2, 3, 4, 5. Tady ještě si vezmu pravítko a označím. Přímou čárou na číselné ještě zapíši a je to o 9 méně, o 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8. O 9 méně, správně. Tak, a teďka zpět k otázce, kolik dní zameškal Marek v měsíci říjnu. Odpovíme, Marek zameškal v říjnu 5 dní. Marek, na začátku je ty velké písmeno. Má. Ma Rek. Marek. Zameškal. Za. Meškal. Nemám tam zameškal, že jo? Nemám tam zameškal. Takže ještě háček. Zameškal. Kdy? V pozor, předložku, zvlášť, řínu, ř, poře měkké i, měkká souhláska, říj, nu, říjnu, kolik? Pět, pět dní, n, měkké i, dní. Mně je měkká souhláska, píšeme to n a měkké dlouhé i. Na konci věty už bych zapomněl tečku. Další slovní úloha vypočítaná. Tak teďka to zkuste vy.